Dámy a pánové, holky, kluci a všichni další, krásný dobrý večer, pokud se díváte zrovna večer. Ano, jestli se ptáte, záznam bude. Dovolte mi vás opět přivítat u kvízu roku 2023, ve kterém si společně připomeneme, co všechno se stalo uplynulý rok, čím jsme žili, co jsme dennodenně prožívali, o čem jsme tweetovali a jak si možná už nic z toho nepamatujeme. Jelikož tohle je druhé pokračování kvízu roku, slibujeme vám mnohem větší rozpočet, víc otázek a mnohem horší scénář, protože pokračování je vždycky většinou horší. Teda kromě Vetřelce, Hvězdných válek, Kmotra a jak vytrhnout velrybě stoličku. Než se pustíte do štědrovečerních večeří, budete měřit medvěda Kodiaka nebo se začnete nudit na návštěvě, pojďte se společně s námi ohlédnout za tím nejdůležitějším ze světových, ale i domácích událostí. Čeští olympionici stanuli na stupních vítězů ve Stardance. Wow. Karviná je aktuálně na 14. místě naší nejvyšší fotbalové ligy. Tleskáme. A průměrná cena másla je po velmi turbulentním roce na úplně stejné výši, jako byla před 12 měsíci, tedy 42 korun. Mikýř konečně vydal novou MUPy. Děkujeme. TV Prima nasadila vysílání Elišky a Damiana, škoda. A 1. června se v Zoo Plzeň narodila samice hrabáče Kapského. Oh. V Praze se stále nedodržuje ani 50, natož 30. A odbavovací hala hlavního nádraží je památkově chráněná. Tyto klíčové informace uplynulého roku jste jistě znali, ale budete znát také odpovědi na ty naše skutečné soutěžní otázky našeho kvízu. Získáte víc bodů než naši soutěžící. Nalijte si něčeho dobrého, připravte si tužku a papír, pohodlně se usaďte. Kvíz roku 2023 začíná. Se mnou tady ve studiu sedí vzácní hosté, které můžete znát z takových videí, jako například kvíz roku 2022. Jiří Budíšek, postrach falešných investičních specialistů, který na YouTube vysvětluje věci. Ahoj Jirko. Ahoj, díky moc za pozvání. Děkujem, že jsi tady. Můžu být s váma. Po jeho levici, Wikipedie na steroidech, ale hlavně a především vítěz kvízu roku 2022, Kovy. Ahoj, Kájo. Děkuji za pozvání. Děkujeme. A v neposlední řadě pražský Batman, walking influencer, Janek Rubeš. Dobrý večer, děkuji Honzíku za úžasný tvůj úvod. Děkuji vám. Kovy, ty jsi minule tenhle kvíz vyhrál s poměrně jednoduchou strategií, měl jsi nejvíc bodů. Jakou strategii plánuješ zvolit letos? Letos plánuji mít co nejmín bodů. Je dost možný, že s touto nevyhraješ, jestli s tím počítáš? Ne. Nepřipouštím si neúspěch, ale zároveň počítám s tím, že budu mít málo bodů. Nepůjde do záporu. Já si nic nepamatuju. Janko, ty jsi minule skončil Janku, přišel jsi to letos zase užít? Zase to přišel užít a děkuju Honzíku. Honzík jde bombě dneska. To je to strašně vtipný. Vlastně Honzíku, můžem tě jenom hodinu poslouchat. Já myslím, že by to... S tom zoo mě to zaujalo. Že to vůbec, že se taková informace dá vygooglit, co se narodilo v plzeňský zoo. Neuvěřitelný. Pojďme se zkusit, co se taky dalo vygooglit, je slovo RIS, což bylo slovo roku 2023. Jirko, RIS. Jirko, mohl bys nám ho vysvětlit, Janek evidentně neví. RIS, to je slovo o třech písmenech. O čtyřech. Wow. Dokonce. RHIS? Možná nám poradí Kovy. Ne, ale tuším, že je tam jedno písmeno. Je to zkrátka z charisma. A když má někdo RIS, tak je jako... RIS? Já myslel, že... Budou možná problém na mé straně, to se omlouvám. Ale koukal jsem se schválně pro zajímavost do našich komentářů za rok 2023 a našel jsem, skutečně někdo napsal toto slovo pod jedno naše video a napsal, že Janek má velký RIS. Wow, nice. Bro, nebo sis. Každopádně RIS. Kovy, ty bys nám možná pomohl, co bylo Delulu is the new Solulu. Ano, Delulu, jakožto, že jsi delusional, ale pak se to přeměnilo v takovou jakože životní filozofii toho, že si prostě připouštíš to, že se ti stane i to, co se ti skoro stát nemůže a podle toho žiješ. A je to takový mindset. A to je solution. Prostě delusion is the solution. Wow. Já rád žiju v té bublině, ve který jsem. Ano. Ke mně ale RIS bohužel nepronikla. Já jsem fakt myslel, že RIS jako zvíře z nějakého důvodu. RIS? Já to
taky. Influential animal of, no. of the year. Já znám to slovo, ale nedošlo mi to a prvně jsem jako skočil k rysovi, protože ještě s tou zoologickou zahradou, víš. Taky jsem si to spojil s tou zoologickou, no. Že jako i ta kladenská nebo benešovská, která to byla, že... Diváci, připravte se, my se takhle budeme vymlouvat celou dobu. Jako. Můžeme se na to hned jít podívat. Vážení diváci, teď přichází ten moment, kdy rozjedeme první kategorii a vy můžete hrát s námi. Připravte si tušku papíra, to tady mám ready, naši soutěžící budou hádat. A my... Zadržím, my můžeme vyhrát korunu? Ano. Můžou něco vyhrát soutěžící? Naši soutěžící můžou vyhrát nekonečný respekt z naší strany, až budeme následně v komentářích dávat srdíčka. Res. A pokud budete mít jakékoliv nápady, dotazy a hodnocení naší soutěže, tak samozřejmě pište do komentářů. My jdeme na první kategorii, to je kategorie domácí. A já teda využiju rovnou toho, že tady teda do diskuze aktivně píšete. A to je hezká otázka od jednoho z našich diváků. Tak jestli můžu režii poprosit, že bychom ji pustili. Z režie se ozvalo. Vidíš ty, kluci. V lednu tohoto roku jsme si volili prezidenta, klasicky přímá volba, dvě kola. A ta moje otázka je, kolik bylo kandidátů v prvním kole? Tak, děkujeme Martinovi a první teda... Martin Vesovský, absolutní legenda, my vůbec já musím počítat. Já vím, kde to vzniklo, my jsme tam byli na rozhovoru a Honzík říkal, Janku, mohl bys na chvilku pryč? A já úplně, wow, co se tady špekuluje, takže ty jsi tam natočil tohle, viď? Je to pravda. Mě to hodně vykolejilo teď, ale... Chceme si je spočítat společně, ty kandidáty, předtím. Tak schválně. Máme na to nějaký čas? Máte na to vždy 20 vteřin. Tak pojďme. Ideálně samozřejmě ještě kratší dobu, abych to já tady nemusel zachraňovat. Můžu vám samozřejmě napovědět, že jeden oznámil konec ještě před tou volbou. Takže se počítá. Ne, právě že ne. Ty, kteří šli k té... Aha. Tak kolik celkem šlo na prvního kola? Z kolika volebních lístků jste vybírali? První kolo prezidentské volby. Začínáme v lednu. Máme. Já si nemůžu vzpomenout. Janek je připraven, tady budeme možná dávat i body za rychlost letos. Děkuju. Tak Janko, chceš to začít? Ano, samozřejmě, bylo jich 9. Kovy? 8. 9. Teď jsme jak po roci ve Stardance. Troška, já zná. Já ne, bych to říct. A udělíme rovnou 2 body, protože jich bylo 9. Yes! Janek yes. a Jirka mají bod? Yes, jdu do vedení. Tak, nejdeš ještě. Ptát se vás na vítěze, to by asi bylo docela jasný, takže pojďme spíš na otázku. Prezident Petr Pavel, do jaké země se vydal na svou první zahraniční cestu společně se svou ženou Evou? Easy, že jo? Janek říká, že to je easy, to rádi slyšíme. Všichni jsou ready? To asi celý název země, že jo? Oficiálně. I s vlajkou a barvama všema, okay, musíš vyjádřit touho. Tak, otočit. Byla to Slovenská republika, předpokládám. Je to, předpokládáš to velmi správně, je to tradice, kterou dodržují všichni čeští prezidenti a dodržují i premiéři. Pojďme se teď podívat za bývalým českým prezidentem, a to konkrétně do Davids. Čím je zvláštní nová kancelář bývalého prezidenta České republiky Miloše Zemana v Davidsích? Janek se trošku zahyňal, možná ví. Jenom malinko, no. Tak, vypadá to, že Kovy psal velký román, ale dobře. Čím ta otázka? Čím je zvláštní nová kancelář? No, tak to samozřejmě. Tak. Správně Kovy. Jirko? Já jsem... dal, že je to ložnice a zároveň, že to je vlastně ideální volba. Já jsem napsal, že vším, ale nejvíc mě asi zaujal, že je to jako původně byt a v ložnici má pracovnu a není to bezbariérový a ještě by mě napadlo pár dalších věcí, ale už nebyl čas. Já jsem napsal, že to je bývalý Airbnb a pravděpodobně i budoucí. Takže podle mě platí za každou noc a na konci nechají review. To Airbnb je ověřený? Ne, není to ověřený. V tom případě tady nakonec udělím bod pouze Kovimu, protože má správně obě věci. Jirka samozřejmě napsal správně, že pracovní stůl má místo postele, ale ještě tam platí to, že teda není bezbariérová.
aby jsme se o tom zrovna bavili. Bavili jsme se o stáli jsme tady venku před studiem. A no, to je jedno. Na druhou stranu je dobrá zpráva, body jsou zatím srovnané. Třeba to rozlouskne další otázka. Wow, ty už nepoužívej ten spray, prosím. Jsem tady úplně otrávený, omlouvám se. Brečet teď, ale... Letos se docela dost stávkovalo. Čím vynikal na demonstraci Česko proti bídě bývalý premiér a neúspěšný kandidát na prezidenta Andrej Babiš? Čím vynikal? Vynikal? Čím vynikal na demonstraci Česko proti bídě bývalý premiér Andrej Babiš? Jakože on tam byl fyzicky přítomen na té demonstraci? Byl přítomen na té demonstraci. A něco tam udělal? Něco tam poměrně zásadního udělal. Čím vynikal? Tím, že nemluvil s Radkem Bartoníčkem určitě. aktualně.cz. Mohl vynikat, ale... Jsi pořídil mikrofon, Radek Bartoníček, je to mnohem lepší. Počkej. To zakrývá, Kája. Taky koukal, že ty tam... No, koukal jsem mu tam hodně, protože nevím vůbec, jako jestli měl červenýho kulicha, nebo něco taky. Jo, hele, počkej. Něco se tam stalo, kvůli čemu byl poměrně hodně Andrej Babiš v médiích. Hodně to pak vysvětloval. Hodně se to řešilo. Ty krásno. To je posledních 5 vteřin. Diváci schválně můžete, jestli víte, se zapojit. Já doufám aspoň v půl bod. Nevím. Vůbec nic? Typu, že měl červený... Jo, promiň. Tak Janko, zahájíme to tebou. Typu, že měl červenýho kulicha. Kájo? Já jsem si vzpomněl na to, že měl nějakou šálu, ale nevím, jestli to je. A Jirka? Já jsem dal, že s někým se fotil. Protože to je věc, kterou jako politici často vysvětlují, ale nevím, kým to mohlo být. Bohužel tady neudělíme ani jeden bod. Ta zvláštnost, nebo to, co jsme chtěli znát jako odpověď, je, že měl bundu Prada na demonstraci Česko proti bídě v hodnotě podle Twitteru 130 tisíc korun. On to teda pak usměrňoval, že za 35 tisíc korun účtenku nedohledal, nevíme. Ale takže zkusíme další otázku, třeba tam budete úspěšnější. Já si to pamatuju, to byla velká aféra, jako bunda přece, že jo. Taková ta věc, že ten den si měl pocit, to je největší událost světa. Na Twitteru o tom rozhodně všichni psali. Všichni, a teď najednou zjistí, že to je vlastně úplně jedno, jako má Andrej Bum. Ale já jsem si vzpomněl, že podobnou aféru měl i Putin. To si taky, je fajn, že ten měl, já vím, to je taková blbá analogie, ale měl taky drahou bundu a hovořil o všem. Jinými slovy, miliardáři rádi nosí drahý bundy. Tak, což vlastně by nás nemuselo překvapit. Vůbec. Já klukům chci tady touto cestou moc poděkovat, já jsem je poprosil, jestli by mohli své odpovědi rozvíjet. Pojďme to rozebrat ještě víc, měl jsi na sobě někdy bundu za 130 tisíc korun? Jako, já mám třeba auto, který stál o 100 tisíc korun. Já přemýšlel, jsem na sobě někdy měl jako dohromady všechny věci, které jsem v životě nosil, by stály to možná, jo, ale jako těžko, no. A to si držel v hotovosti 120 tisíc korun, který si šel vložit na spořící účet, jako. Já myslím, všechny věci, které jsem v životě nosil, jestli by dohromady stály tolik peněz asi ne. Pojďme dál. No, dobře, pardon. Jdeme dál. Praha má nového primátora. Jak dlouho ale trvalo, než byl zvolen? Možná si vzpomenete, že volby se odehrály ještě v roce 2022. Prada má nového primátora. Jakou má bundu? Luci už mají napsáno. Jirko, můžeme zahájit? Ty kráso! No, dávej! Já se nepamatuju už. 93. 5 měsíců. Což je 150 dní. Já mám 40 dní. Je to skoro 5 měsíců. Wow! Takže bez asi 2 nebo 3 dní. Wow. Byl zvolen v druhé půlce února a do funkci primátora se tedy vzal až. Volby byly v září a on čel na tom. To bych chtěl jenom říct, že já bych to na rozdíl teda od vás měl vidět, protože já na ty zastupitelstva se třeba chodím koukat. A je vidět vlastně, jak mě to asi nebojí, když ani nevidím, jestli tam je zvolený primátor nebo ne. Já si rád pamatuju tyhle úplně k životu nepotřebný věci. No. 5 měsíců. Ne, to byl typ upřímně, ale já si vzpomínám, že to trvalo fakt jako strašně. Strašně dlouho, ano. Bylo to historický rekord. No. Jo? No, mezi tím třeba nejezdilo metro, že? Protože bez primátora nemůže jezdit metro. To se málo ví. Ale my jsme, když volili Václava Klause, že jo, ty prezidentem, tak to taky trvalo strašně dlouho. Taky bylo všechno najednou. Všichni se zastavili a říkali, není prezident, nemůžu do práce. Nemůžeš nic? Je to tak? To stále je jednička. Nutný to vždycky bez toho vedení, že jo, ten stát. Takové prázdné. Tak popojedeme. Měsíc bez alkoholu. Pro někoho pohoda, pro někoho noční můra, ale nás zajímá, kolik lidí v České republice letos drželo výzvu Suchej únor. Kolik lidí se k tomu někde přihlásilo? Je oficiální statistika, kolik lidí přiznalo, přihlásilo, že drží tuto výzvu Suchý únor. Kde ta statistika je? 8 milionů. Nebudu ji hledat, ale... Je dospělej. A batolata se počítají do suchého února? Aha. Pokud se přihlásili. Pokud se přihlásili. No.
No. Já bych chtěl se mít takovou tou metodou, jak na tom Islandu se dostaneš k tomu fotbalovému týmu, víš? Jo. Že jdeš dolů, dolů a pak dostaneš těch 20 nebo 11. Tak tady se dostaneš na noc. Tipuju. Tak. Kovy, můžem tě poprosit? Ano, 600 tisíc. Wow. Keci, Jirko, to jsme... Jirko? 350 tisíc lidí. Taky, to je zajímavé, že jsme se trefili, že jsme se s Jirkou sešli takhle. To bych skoro řekl, že je zajímavější než správná odpověď na tuto otázku, ale dobře. Já si myslím, jestli nemáme dostat bod za to, že jsme se s Jirkou někde potkali. Možná vám můžu oběma odečíst, pokud je to... Ne, to není pokud je to cesta, kterou se chcete vydat. Každopádně správná odpověď je 900 tisíc lidí. Je to, vychází to na 13% dospělé populace. Vy jste ho drželi letos? Já ho držím střídavě skrz rok, no. Takže já ho nikdy nedržím v únoru, jako, že bych to měl striktně, ale pak si dám suchý měsíc, dva, někdy třeba v létě a tak. No. Nekoupaj se. To je to cítit mimochodem. A to je zima. To je to... Já jsem asi držel, nepamatuju se. Já ne. Jeden den nám v únoru netekla voda, to bylo nejblíž, co jsme se přiblížili k suchému únoru doma. Pokud vy jste drželi suchý únor, můžete nám to napsat do diskuze. My popojedeme dál. Sice jsme tolik nepili, ale byli jsme velmi štědří. Kolik peněz přispěli Češi na místo českých zdravotních pojišťoven ve sbírce na Martinka, trpícího vzácným AADC syndromem? Jako ne, kolik byl cíl, ale kolik byla ta finální částka. Kolik byla ta finální částka? Krása. Můžeme určitě prozradit, že cílová částka byla překonána. To nás zajímá, ta cílová hodnota. To je zase ty miliardy a miliony, co se dostaneme. Tak dobře. No, pojďme. Já si nejsem jistý. No, já jsem optimista, já věřím tady v dobrotu lidí. Já si myslím, že to bylo 1,6 milionů možná. Já si myslím, že to bylo 140 milionů. Počkej, ne, to bylo vlastně... Nula. Teď jsme se vůbec nepovědět jako v jednotkách, já jsem na 1,3 miliardy. Ach jo. Jo. Ale je hezký, že jsme se rozprostili, že jsme škála vlastně. Jo. A šli jste i postupně. Jo. Takže, jo. V tomto případě udělíme bod Kovimu, nebo tě nejblíž. Bylo to 151 milion korun. Já budu vlastně, je to sice o 11 milionů míň, ale já jsem vlastně štědrý, stejně jako tady dárci. Celkem bylo 307 tisíc dárců, kteří poslali tuto částku. A jenom pro vaši informaci, léčba specializovaná, která proběhne ve Francii, by měla proběhnout na přelomu ledna a února roku 2024. Přispívejte dál, do Neo.cz. Já bych Kovimu ten bod dal za každou cenu tady za to, protože... Jenom jako skrz ty naše odpovědi si myslím, že je zasloužil. Jo, takže taky ho dostal, ne? Taky ho dostal. Ne, já si vážím Honzíkové štědrosti, je to naše Nikol Štíbrová tady dnes. Ano, a Nikol Štíbrová to jako... No to zmíní je tohle jméno, protože bez ní by to... Bez ní by se vybralo to, co říkal Jirka. No. My teď pojďme od nejmladších k nejstarším, který známý televizní kanál letos 1. ledna ukončil svoje vysílání. Tady je vidět, že někdo se připravoval. Já tom divákům prozradím. Janek tento ročník bere velmi vážně a přišel si pro korunu, což mě osobně těší jakožto moderátora. Uvidíme ale, jestli ho Kovy samozřejmě nechá a je tady velká konkurence v podobě ještě Jirky. Takže dámy a pánové, pojďme na to. Který televizní kanál ukončil vysílání? ČT3, já to vím, protože jsem to stříhal v traileru na tenhle ten pořád. ČT3, já to vím, protože jsem to viděl v tom traileru, který Janek stříhal na tenhle ten pořád. Tam něco takového bylo? To se není možný, jako. Okay. Teď jsme tě tam tagli na Instagramu, když já jsi vím, sdílel. Já jsem to i sdílel, no. A pustil jsi to? Jo, to je dokonce dobrý. Viděl jsem to celý, jsem na to koukal, jo. Takže to nebyla ČTDčko, dobře. Ty by děti vzali útokem kapitu. Představ si, jak občas chodí ty školky po Praze v těch žlutých vestách, mě to evokuje tu Paříž vždycky, takže by žluté vesty prostě zaútočily na Kavčí hory. Mini žluté vesty. A to byla poslední otázka prvního kola. A měli jsme správně s Kájou, že? Máte správně, máte bod, já se k tomu dostanu teď k rekapitulaci. Takže zatím na prvním místě vede Kája s 5 body. V těsném závisu, se dá to tak říct, je Janek se 3 body. A Jirka zatím 2 body poslední místo, ale nebojte, ještě před náma jsou 4 kategorie.
My jsme to teď hezky zakončili ukončeným vysíláním, tak mě by jenom ještě zajímalo, než se posuneme na další kategorii, jestli je něco, co jste vy v roce 2023 ukončili, jestli jste s něčím sekli, jestli jste se něčeho vzdali, jestli je něco, co pro vás tohle může možná v tom roce být nějakým symbolickým ukončením. Já přestal kouřit 2022, což je ten rok předtím vlastně, takže to už se asi nepočítá, co? Ale celý rok 2023 je můj první rok v životě, který jsem nekouřil. Nebo jako, když jsem byl dítě, tak jsem nekouřil. Jako. Jsem to řekl moc krát, co? Upřímně klobouk dolů. Ne, upřímně klobouk dolů. Já si bohužel nemůžu vůbec na nic vzpomenout, což většinou mám vždycky, když se mě někdo zeptá na tyhle otázky. Já jsem si ničeho nevzdal letos, já všechno jsem si nechal a jsem za to rád asi. Jako, pravda je, s tím alkoholem trošku míň jsem, jako, piju míň obecně za to, ale to není, že bych se vyloženě vzdal, ale je to věc, kterou si jako pochvaluju. A já jsem se možná letos vzdal statusu neřidiče, protože jsem začal znova řídit. Jej, doma. Hezky. To je zcela adekvátní reakce, kterou by měl mít každý. To ne, to ne, nechci v žádném případě roustovat Káju, ale opatrně na těch silnicích pro všechny. A už máš hotový řidičák? Já už ho mám dlouho, já jsem si dal kondiční jízdy v autoškole, poctivě, nevrhnul jsem se hned do dopravy a řídím zase teď znova, pozor na to. Jaký je rozdíl řídit v Praze nebo v Pardubicích? Takový, že větší být nemůže. Je to vlastně taková opičí dráha řízení v Praze, že vlastně za každou zatáčkou potkáš něco nového, co jsi ještě nikdy neviděl třeba. Takže tak. Třeba tramvaj. Wow. Pojďme teda zkusit sbírat další body. Pokud vy budete chtít hrát s námi, pořád pokračujeme. 4 kategorie jsou před námi. My se pojďme teď podívat na světové věci, které se staly. Pojďme se podívat za velkou louži. Wow, to, co se tady děje v tom studiu, je nepopsatelné. Já nevím, jestli to jako projde s tou kamerou. Jako tady se třeba změní barva světla. Jo. No. Promiň. Houbičky máme jinak barevný. Za velkou louži. Jak se jmenuje spoluhráčka tajvanské tenisky Si Shuwei, která letos vyhrála 4 ve Wimbledonu? Já jsem rád, že vím, že to je Eliška, jak si mám pamatovat nějakou Si Shuwei. Děkujeme Elišce Podzimkové za otázku a poprosíme vás odpověď na otázku. Ještě jednou, jak se jmenuje? Spoluhráčka tajvanské tenistky Si Shuwei, která letos vyhrála ženskou 4 ve Wimbledonu. Si Shuwei. Tak, Kájo? Jo. Já jsem myslel, jinak něco píše. Bára Strýcová. Jo, ona to mohla být Češka, to mě vůbec nepomně. Počkej, tak to já vím. Já jsem s ní hrál. On by už odpověděl, takže... Už nemůžeš. To. Já jsem psal Jana, protože jsem... Dobře, správná odpověď je Bára Strýcová. Já ten můžu hrát 4 jiný národnosti? No, oni hrajou jako mix. Po úspěšné mateřské pauze se vlastně vrátila a vyhrála tento titul. 31. To je počet členů NATO. Která země letos úspěšně vstoupila do Severoatlantické aliance? Prosil bych i s vlajkou samozřejmě, jinak to je bez bodíčku, jo? Jirka se moc netváří, že by ta vlajka tam padla. Kája má připraveno, Janek už kreslí vlajku. Mám. Poslední 4 vteřiny. 2, 1. Stop! A to už nemůžeme samozřejmě akceptovat, to je mimo slíko. Ona mě píše, co to neexistuje. Já jsem chtěl zkoušet. Tak možná Jirkou začneme, ať víme. Nebo nějaká země z Pobaltí? Finsko. Má to i s vlajkou pěkně, no. Je to Finsko. A to je správná odpověď. Do roku 2022 bylo neutrální. Minulý rok se ale společně se Švédskem podali žádost a vstup Švédska ten ještě ale bohužel čeká na ratifikaci ze strany Turecka a Maďarska. Já jsem to vlastně věděl, protože vlastně, Putin kvůli tomu měl, on kvůli tomu měl ten speech hroznej Putin o tom, že doteď to bylo v pohodě, ale že odteď začnou na hranicích s Finskem budovat ty základny. A z nás tří? Kdo byste čekali, že by to měl vědět? Jako? Že já mám dneska ten nedostatek toho kofeinu, no. Třetí Coca-Cola. Evropská kosmická agentura ESA vypustila sondu JUICE, která má pátrat po životě v Jupiterově soustavě. Na jaký rok je naplánovaný její přílet?
Jak dlouho to sondě potrvá, než dorazí do Jupiterovy soustavy? I přílet k Jupiteru. No už jsou jako nějaký brždění, že jo? To není jako nemůžeš to propočítat konstantní rychlostí, jo? Jo, v jakém roce tam přiletí? Ano. Aha, ne, jako se vrátí zpátky právě, proto já jsem... Ten rok, kdy odletěla, je letos, takže ten nehádáme. Jasně, chápu. Já se jenom ujišťuji. Nebo jako nechápu, ale je to. Jasně. Tak v jakém roce dorazí? Jasně. Jirko? Odhadu 2028. 2031. Já jsem napsal 4 roky, ale záleží, jestli počítám 4 roky jako od vlastně teď, což by bylo 2027. A nebo 4 roky od 2027? Ne, 2027. Správná odpověď tady je ve studiu. A je to opět kovy. 2031. Zajímavý. A to bylo ty... Odstartovala... Začíná to vypadat, že jsem Honzíkovi hacknul počítač, ale... Odstartovala 14.4. ve 14.14. Zní to jako krásný datum, ale původně měla letět 13. Takže spíš to je náhoda, ale je to takový hezký. Filmové hvězdy koupili upadající velšský fotbalový klub Wrexham a s hollywoodským budgetem ho vytáhli už do 2. ligy anglické fotbalové soutěže. Jak se slavní majitelé jmenují? Mně to říkal jeden z mých kamarádů, který se zajímají o fotbal. Buď Gebrian, nebo ten mi to říkal. No. Musím to napsat správně. Ty krásu. 2 hollywoodské hvězdy. Jsou hollywoodský hvězdy, jo? Mhm. Ty krása, nevím. Kdo tak může se zajímat tam o fotbal? Zkusíme napovědět, jeden z nich je Kanaďan. Nekeci. Kanaďan nějaký je hollywoodský herec. To je možná ještě větší šok. Je pravda, no. Ještě si koupil fotbalový tým. Tak jako jaký známe kanadský herce, že? Posledních 5 vteřin. Celine Dion. Celine Dion, to je podle mě blbost, člověče, to je zpěvačka spíš, ne? Tak Janku. Nevím. Kájo. Já jsem napsal Ryan Free Guy, jelikož jsem se nebyl schopný vzpomenout na příjmení. A je to jenom jeden volný. Jirko? Já jsem napsal Ryan Reynolds a Rob McElhenney. A to je správná odpověď. Wow, to je neuvěřitelné, jak níž informace dokážeš vědět. Ryan Reynolds. A pak nevím Ryan Reynolds, to, že jo. Asi úplně níž informace, já vím. Zapomenu na... To je ten Kanaďan. To jsi mi dokonce možná řekl ty tuhle tu informaci, ne? Je to možný. Na Disney Plus je dokument, který sleduje tuhle jejich cestu. Dělá z nich hvězdy z těch fotbalistů. This broadcast is not brought to you by Disney Plus. By děkujeme YouTube. Užitý vlastně, jo, might be. Who knows? Všichni dostanete kódíky, ale my pokračujeme. Ukáji. Vedle. Letos došlo k hromadnému rušení poboček České pošty. Jsem k hromadnému rušení subscription na Disney Plus, promiň. Kolik celkem bylo zrušeno poboček České pošty? Tolerance 100. Wow. Ježiš, ty kráso, to je hustý. Tolerance 100, jo. To je hustý, já bych napsal 100, že jo. To bylo víc podle mě. No, že muselo fakt lidi naštvat, jestli zavřeli víc než 100 pošt. To je jako to už tě... Jakože zavřeli i moji, i tvoji poštu vlastně. Ano, moji zavřeli. I moji poštu. I tvoji poštu zavřeli, jo. A ty bydlíš jako v místě, kde podle mě pošt je? Není tam skoro žádná. Tak, zavřeli, ta, co tam byla, už ta, tak už teď... Tak počkej, tak teď tady jsme dokázali napočítat 4 pošty, že jo? No. Asi k tomu že to budou aspoň 4. Může každý napsat. S tolerancí 100. Jestli můžete našim soutěžícím poradit, kolik teda to mohlo... Jestli u vás taky zavřeli poštu, tak to teď napište do komentářů. Jestli už je napsaná, tak ji nepište znova hlavně, ať tam není bordel. Máme. Tak jo, tak Janku. 1200. Jo, počkej, 300? No tak to jsem podcenil. Já zkouším 5000, protože jsem měl za to, že to byly tisíce. 5000 pošt, vole, jakože prostě jdeš Českou republiku a pošta, ty vole. To chápu, že je zavřeli. To je jako nezlob se na mě, ale... A tohle je co? Jo, pošta. Aha. Chceš mi říct, že v Česku není 5000 pošt? Já jedinčky by byla pošta. Já vás možná poprosím, jestli znovu jenom otevřete na kameru, ať to vidíme. Je to zase taková škála. Řeknu, že jedno můžeme okamžitě vyloučit, protože poboček České pošty je 3200. Ale po tom, co jich 5000 zavřeli, takže... A správná odpověď je tady. A je to opět kovy. Nekeci. Ne. Ale to si fakt.
A protože to si tou tolerancí 100, měl si říct toleranci 50, jo? A já bych nešel přes tisícovku, no. Jako mě by to zmátlo, já si počím ten standardních, ve standardních, a mi ho do očí, tady trošku. Ve standardních kvízových hrách by vám možná takovou nápovědu dali, ale tady to není úplně standardní hra. A aha. I těmito nápovědami se vás snažíme zmást. Takže ty jsi věděl, že to je ale opravdu nefér. Bylo, no, to já jsem právě říkal, tohle stovka svém, stovka tam, dobrou tisíce. A se mu tam stříknem taky ten spray trošku. Věděl, co my tady čicháme, tyjo. Já to opravdu, že už nikdy nepoužiju, bylo to strašné. Posuneme se dál. V Pánovi prstenů střílel z luku. V Pirátech z Karibiku chtěl nějakou krás královskou loď a v Praze pil v reklamě pivo. Kdo a jaké? To háje. Já vím, jak se jmenuje to pivo, že jo? Musíte mít obě věci správně, ne. Abyste v této otázce získali bod. Známý hollywoodský herec. Kanadský původ nevím. Ne, prosím, já ho, ale vím to, že jo? Poslední 4 vteřiny. Tak mi dej písmenko nějaký, Kájo. A začneme, Jirko. Oh. Je, já už vím! Jsem si celkem jistý, že to byl Orlando Bloom, ale nejsem si jistý, jestli pil Budvar. Já mám Orlando Bloom Starobrno. Oni to nemají správně! Já to mám šanci! Byl to Orlando Bloom a pil Staropramen. A tady dole je napsáno Orlando Bloom. Nevím, jak se bohužel k tomuhle vyhodnocení postavit. Ano, je správná odpověď je Staropramen a Orlando Bloom. Půlbocenk. Ne, tak no. Tak to je asi nikdo. Takže bohužel to neobodujem. Je mi líto. A já bych se chtěl samozřejmě dodat k tomu, což je důležitá část toho příběhu, že krátce poté Orlando Bloom přestal pít. A je tady... Počkej, jako fakt? Oznámil, že... Ano, oznámil, skutečně že... byl několik měsíců společně se svou přítelkyní Katy Perry abstinentem. Právě po zveřejnění této reklamy. Že jako marketingové oddělení Staropramenu vyhodnotilo jako fail. A jelikož to jsem tady měl napsáno jako bonusový bod, tak Jirku, dostáváš bod za tento bonusový fun fact. Že to vyhodnotili jako fail? No to ne fail. Že přestal pít. Že přestal pít. Promiň, děkuju. Takže ti připisuji bod. Děkuju. Wow, děkuju. Hashtag spolupráce. Letos jsme se... I tuto spolupráci si Staropramen nevyhodnotil jako úspěšnou. Letos jsme se seznámili s výsledky nové studie, podle které nemusíte denně udělat 10 000 kroků denně, abyste byli zdraví. Nás zajímá, kolik kroků denně člověk má podle této studie udělat, aby byl zdravý. Já bych chtěl udělat takový plug tady konkurenčnímu pořadu České televize, kde jsem tuto informaci viděl. Bylo to v pořadu What the Fact. Ale nepamatuju si, kolik má člověk ujít. A tak ten bonusový bod určitě. To je ne, to je konkurence na zdar. To není hashtag spolupráce zatím. Tak, kluci, máte? 3-7. Alespoň jeden. 6 000. Správný bod má Janek. Je to necelý 4 000. Takže jsem si to očividně z pořadu What the Fact pamatoval. Je to tak. Já věřím, že vy máte určitě dneska splněno a vy diváci taky, takže nepřepínejte, nekončíme. Jedeme naopak dál. S velkou slávou přišel do Prahy nový řetězec prodávající smažené kuřecí maso Popeyes. Z jakého amerického státu sem tento řetězec přišel? A stačí zkratka toho státu? Může být i zkratka, ale doufám, že ho dokážeš vyslovit. Jo, dokážu. Má ta zkratka taková matoucí, víš? Co v vlajku ještě toho státu? No, podle mě je na vlajce lilie. Jsem si tím skoro jistý. Že jo? A se bude lilie? No, lilie tam je, no. Podle města. To bude nějaký skautský stát asi. Jak jste na tom? Máme všichni. Já nevím vůbec. Tak poslední 3 vteřinky. Kájo, můžu tě poprosit, jestli to rozjedeš? Ano, já mám Louisiana. Je to Louisiana. Já jsem psal Illinois, já nevím. Je to Louisiana, to je správná odpověď. A je to teda populární. Pro zajímavost je to 31. největší stát Spojených států. Který sousedí? Co? Vyjmenuj. Alabama, Florida, Texas. Ale ještě něco nahoře bude, no. Myslím, že možná něco nahoře. Bod, pokud náhodou sledujete náš livestream, zatímco stojíte ve frontě na Václavském náměstí na tento řetězec, který má na Google 3,5 hvězdiček, tak doufáme, že tímto faktem jsme vám trošku zkrátili čekání.
My se zeptáme. Dobrou chuť. Vedle KFC. Můžu? Já jenom, Janková taktika mě připomíná mě na maturitě, kdy jsem třeba i neznal otázku, nebo odpověď na tu otázku, tak jsem zkoušel vyjmenovávat všechny další věci kolem okolo. Jo, jasně. A vlastně už mu to jeden bod přineslo. Bonusový bod přijde, no, takže jasně. Doporučujeme všem. Není to špatná strategie. Já to zkusím u další týd. Jaká byla v letošním roce nejvíc čtená, pardon, nepřeháněme to. Jaká byla v letošním roce nejvíc navštěvovaná stránka na Wikipedii? To bude... Jako myslíš, že tam bude stejný pravidla jako velkou... na internetu? Jakože sex porno? že tam prostě oddriftuješ? Většina lidí, co tohle hledá, jde na Wikipedii, pravda. Přesně tak. Protože podle mě, když dáš na Google vyhledat porno, tak ti to první najde jako Wikipedii, ne? My opravdu bojujeme, aby jsme měli oranžový. To mám jako velmi... To už bude pípaný teďka. No, kluci. A jo, ono to bude tematická k té události, myslíš? No, jasně, přijde, že to bude, já už vím, co to bude, no jasně. To bude nějaká velká... Já vím, co to bude. Ježkovi zraky, já vím. Jo, no jasně. No jasně. Diváci budou rádi, když se o to z Janku s námi podělíš. No jasně, to je, musíš do hloubky pro to jít. Že jo? Ne? Musíš do hloubky pro to? Něco chápu, jako kam míříš, ale... Ohnivým poháru nemůžu v tomto případě radit. Poslední tři vteřiny už teda přetahujeme, no, diváci prominou. Tak jestli můžeme poprosit, Jirko až dopíše, že nám to odhalí. No, jdu dobrým směrem, ne? Ty jo, i ta nápověda vůbec nebyla špatná. Tak, Jirko. Má nápověda, ale já zkouším, jestli to není Wikipedie toho krále. Řekni to prosím na hlas. King Charles jsem dal. Mám sync s Jirkou, Karel III. To mi vůbec napadlo. Já mám ponorku Deep Dive Ocean, nevím, jak se jmenovala. Deep Dive Ocean. Je docela dobrý. Takhle se nemenovala, to nevadí. Ocean 8 Dive. Stejně je ta odpověď špatně. Ano. Nejhledanější nebo nejčtenější stránka byla ChatGPT. Konkrétně to bylo 49,5 milionů views. To vám se ten ChatGPT sám tam vždycky šel ověřit, co o něm lidi píšou. Skončilo druhé kolo. Napište nám, jaký máte počet bodů. My se koukneme, jak jsou na tom naši soutěžící. Zatím aktuálně na třetím místě, ale to se furt může změnit, je Jirka, který má 3 body. Na druhém místě je Janek, který má 8 bodů. A Kovy zatím vede s předstihem 2 bodů, má 10 bodů. Čas se může změnit ovšem. Obzvlášť, když Janek má ten sprejček v ruce. Že může rychle... A tady opije tím. Já to fakt páchne. Já se nemůžu nadechnout. Když jsme se tak zadívali za tím, co se stalo ve světě, kdybyste měli vy dát do jedné věty, klidně do jednoho slova, co byl rok 2023 podle vás, ne z vašeho osobního pohledu, ale ze světového, co byste tak definovali? Janku, co bys řekl, že byl rok 2023? Hele, až vám bude 35, tak pak už to tak jde všechno a už ani nevíš. Takže vůbec nevnímáš změny? Výplň. Ale prožíváš ty denodenní události. Denodenní události, samozřejmě, když to tady vidíš, jako Deep Dive Ocean, ChatGPT, vím, že o Finsko, jako všechno vím. A jo? No já bych řekl, že to byl další intenzivní deep dive, jako v mnoha směrech. Můžeš to rozvést? No, jako ve smyslu, jaký události se dějou a tak navazují na ty předchozí a přijde mi, že v tom mediálním cyklu nějak tak z toho zatím není moc úniku. A Jirka říkal na konci minulého kvízu úplně geniální větu, nebo v průběhu, jak si shrnoval ten rok. Mhm. A už nevím, jak to znělo, ale vím, že to bylo úplně fenomenálně fantastický. Odkážeme diváky na minulý ročník, ten si samozřejmě puste taky, pokud jste ho neviděli. Někde v těch dvouhodinových záznamech najděte, co zajímavého řekl Jirka. To, co já si nepamatuju. Jirko, jak ty vnímáš rok 2023? Pro mě byl osobně rok 2023 bohužel pro tenhle kvíz trochu známkou toho, že jsem jako hodně se odstřihnul od některých jako věcí aktuálního dění a třeba jsem si jako mazal aplikaci Twitteru, protože mě přišlo, že mě to vlastně nic nedává. A tím jsem se jako víc ponořil do jako témat třeba svých videí a vlastně jsem se jako odizoloval trošku. To byl takový jakože rok pro mě jako vlastních věcí odstřižený od toho dění okolo. Jak byste vnímali letos 2023? Byli jste přisálí na telefony, koukali jste, nebo jste možná omezovali zpravodajství? No, já jsem přisátej furt, no.
Já jsem asi taky přisátej, ač nemám apku Twitteru, tak ji velmi často Twitter stejně otevírám, nebo X teď už jo, v Safari, takže to je vlastně... Fakt jo? Že opravdu, že to nepomůže, když se ho smažíš, stejně to pomůže? To jako nemáš to na tý homescreen, takže otevíráš jinou aplikaci místo Twitteru, Instagram, že jo, nebo něco jiného, ale stejně tam lezou hodně. A na Fred se zatím teda nepřipojil? Na Threads ještě nejsem. Uvidíme, jestli až budeme točit quiz příští rok, jestli to ještě bude vůbec někdo používat. Ten náš quiz nebo... Ne, Threads jako aplikaci. Uvidíme, jestli si na ní vzpomeneme. Přesuneme se na další kategorii a šance vyhrát další body. Je tady sekce kultura. Jak se jmenuje film, který získal celkem 7 cen Filmové akademie, včetně Oscara v hlavní kategorii za nejlepší film roku? Tak to samozřejmě víte, že když vyhrál 7 Oscarů a nejlepší film roku. Úplně to nesně. To ví každý, že jo? Když nějaký film vyhraje 7 Oscarů, tak to asi víš, že jo? Já vím, co byla hra roku. Tak mohl to být třeba 7 let v Tibetu, ne? 7 cen už je. To je 7. Můžu napovědět, že se jedná o film, který získal vůbec nejvíc filmových ocenění. To není možné. Ne za Oscary, ale nejvíc všech. To byl asi fakt dobrý film. Asi opravdu ano. Hele a Barbie... Nemůžeš nám říct, bude až za rok. Čem to bylo? Vypadá to, že nikdo z nás netuší. Nemáme nějakou nápovědu? Malou? Jolanda by vám vyvěštila trošku. To bude něco o věštění. Podle mě Jolanda a její život. Hrála jí Meryl Streep. V minulém kvízu byla otázka na to. A facku Chris Rock dostal letos, nebo to bylo loni? To je asi 6 let zpátky. Dobře. Počkej, to třeba... nebylo letos? No, La La Land, to já třeba si pamatuju. To La La Land to nebyl. No. Takže pánové, nemáte? Všechno všude najednou. A to je zrovna byl... film, který chci hrozně dlouho vidět. Já jsem tak strašně nadšený, že dostal Oscara ten herec, Ki Hui Kwan. Já ho mám hrozně rád, on hrál teďka v Lokim. A to je korejský film? Je to americká dobře, produkce. Jirka se nám tady přiznával, že má hodně... Já mám rád korejský filmy. No. A Jirko, v čem ten herec hrál, když byl malej? V Indiana Jonesovi. A tady teda, protože nikdo nedal správně otázku na film, ale Jirka věděl herce a byla to má záložní otázka, tak já dávám Jirkovi bod. Yes. Nezaslouženě, ale máš ho. O něco. Filmovým cenám u nás sice aspoň zatím nedominoval, ale divácky nejúspěšnějším filmem se stal snímek One Man Show The Movie. Kolik diváků přišlo na film během prvního víkendu? No, já bych rozporoval už samotné zadání. Víkendu? Ale dobře. Janek asi nepochopil, že tady vedu tuhletu hru já a že jestli mi bude rozporovat, tak mu tady začnu mazat body. Kolik diváků přišlo na One Man Show? Pro sledující kvízu upřesnit, Honzík věnoval Jankovi velmi dlouhý a upřený pohled, takový pohled, který když vy dostanete, tak už znova pohlédnout tím směrem nechcete. Máte? Ano. Tak, Janku. 280. 120 tisíc. 60 tisíc. Bylo to 291 tisíc, bot má Janek, je to v toleranci. Děkuji. Jestli chceš ještě divákům objasnit, proč byste rozporoval? Protože si myslím, že něco, co se jmenuje One Man Show, nemůže být z principu film. Film je přece týmová, ale když jsem se dozvěděl, že si ho celý Kamil natočil sám, tak smekám. Já jenom doplním, Janek film ještě neviděl, zatímco já jsem absolvoval i závěrečné titulky a... Kamilovo jméno bylo v titulcích všude, takže ne. Je to One Man Show. Nebylo, že ne. Nebylo tam víc než jedno. Nevím, jestli si vzpomínáte, teď hodně zabrousím do historie, když jsme my začínali dělat videa, bylo nám třeba 14, tak jsme natočili minutové video a asi 2 minuty byly titulky. Kamera? Honza Mikulka. Scénář? Honza Mikulka. A to nám bylo 10, vole. A mohu napovědět, že tento film v tomto trendu pokračoval. Pustím si titulky na Netflixu. Popojedeme. Jak se jmenuje nový šéf České televize? Důležitá instituce. To je hustý, že víme, jak se jmenuje ředitel České televize, ale nevíme, jaký film dostal 7 Oscarů. To mě docela překvapuje. Já nevím ani to jméno. To bys ale zrovna, ty bys to měl vědět, čověče. Jo, měl bych. Napovíme, pochází. Ale mi se stane vždycky to, že to pak někdo řekne, já si vzpomenu, jo, to jsem vlastně věděl. Pochází a dochází. Pochází. A došel. Zbrná. Tím, že budeme rozdávat body. No. Z Brna, jo, tak to bych se mohl trefit, bych prostě zkusil nějaký jméno. Vás tam tolik není, ne, v tom posledních 5 vteřin. A
a byl podle mě sporták, že si ozval ironický smích, nevím, jestli to bylo tohle. Vypadá jak Hardy, Tom. Vypadá jak Tom Hardy. Totálně. Jako Lorem Hardy. Tak jo, máme? Já nevím, tak, já se nemůžu vzpomenout. Já bych chtěl Honzíkovi věnovat dlouhý pohled. Jan Souček, který podle mě nevypadá moc jako Tom Hardy. Jan Souček, který je z Brna a nevypadá jako Tom Hardy. Jirka? Já mám nic, já jsem si nevzpomněl. Ale je to sympaťák. Kájovi i Jankovi dáváme bod. Děkujeme. Děkujeme. Svou účast na oblíbeném multižánrovém festivale Colors of Ostrava letos na poslední chvíli zrušili dvě hlavní hvězdy. Jací umělci do Ostravy nakonec nedorazili? Tady hluboké ticho, které bych nerad narušil. No. Dva umělci na to nedorazili na festival, kterého se zúčastnili na 60 000. Ten tam byl. No, my jsme tam, tady by bylo fér říct, že my jsme tam s Honzíkem byli. Ano. Pracovali jsme tam, točili jsme tam jak o život. Já jsem zažil ty šílen situace. To nemáš, to zase jako zapřesně k tomu. Zažili jsme ty šílen situace, které tam probíhaly, takže já doufám, že mám oba ty... A o jednom z nich bych vůbec neřekl, že je umělec, protože to je tak nefér nepřijít a neumluvit se fanouškům, že to teda je opravdu. S tím souhlasím. Jirko, můžeme? Já nevím, no. Já jsem zkusil Eda Sheerana, nikdo další mě nenapadnul. Já jsem měl Pepa Zima, ale to jsem smazal. Burma Boy a Ellie Goulding? Burna Boy a Ellie Goulding je správná odpověď. Ale já jsem mu napsal Burma, já jsem nevěděl, on je Burma. Hele, a byl tam nebo tam nebyl? Ne, on to nevím, ale Ellie ta se omluvila kvůli jako zdravotním problému a omluvila se a on jako se vůbec neomluvil. Aha. Že tam neproběhlo nic. A prostě nepřišel. Prostě he didn't show up. A prý přijeli tam jako parta lidí, kteří se tam jako... Tanečníci. Opili. Jeho... Okay. A no, a to bylo teda hrozný, jako no. Místo ale místo Ellie Goulding, bonusová, samozřejmě já jsem na tom koncertě byl, byl to jeden z největších zážitků, nastoupila kapela Činasky a bylo to famózní. A zpívali písničky Ellie Goulding. Zpívali jenom? Jo. Jenom Ellie Goulding, chtěli toho Burna Boje hodit, ale pak si to rozmysleli. Už tam je tanečník, viď. Tak, Jankovi dáváme bod a my se teď pojďme podívat na YouTube a ano, stále jsme v kategorii kultura, ale v roce 2023 už jsme se rozhodli, že YouTube budem považovat za součást kultury, proto mi v rychlosti dovolte vám, divákům, poděkovat, že si vychutnáváte tento kulturní zážitek. A teď už k video otázce. Pánové, další otázka. Mr. Beast, což je YouTuber, který dosáhl 500 000 odběratelů později než já, ale u natáčení zůstal, takže je v tom mnohem lepší, tak letos překonal dvakrát nejsledovanější video za 24 hodin u nehudebního videa. Tenhle titul má na konci roku jedno video sebralo. Jaké video to bylo? Nekecej. Video, který mu sebralo tenhle titul u jednoho. Jaké video se stalo nejsledovanějším nehudebním videem na platformě YouTube za 24 hodin? A není to Beast, jo? Není to Mr. Beast, jo? Kája, naprosto suverně. A moje parodie na... Nespací to. Já jsem to slyšel, že se Jirka, to stalo, ale... Vysvětlování, ale druhé světové války, jo. A Janek, roličkáři. Roličkáři, nějaký roličkáři. Nekecej, to je hustý. Tak to musel být. Odváděl turisty, chytili jsme. 100 000 000 lidí, 200 000 000. A bylo to nedávno? Bylo to 93 000 000 během 24 hodin. Krátký video. Aktuálně má 153 000 000 to video. Počkej, tak mám out. Jsem myslel, že bude mít víc, že takhle rychle. No za těch 24 hodin. Za 24 hodin. Několik. Bylo 93 000 000. To je, kdyby se náhodou díval někdo třeba z televizní branže, to je jako třeba veškerá sledovanost veškerý televizní produkce v historii téhle země 1940. Tak nebudeme to zdržovat, Janku. Nevím. Jirko. Já taky nevím. Nekecej! GTA 6. Trailer. Jako vážně? Hmm. Já byl jeden z nich, z těch lidí. Oh, to je už... Pak překonalo tenhle rekord, jo. No jo, mohlo mi to napadnout. Tenhle rekord no? Překonal dvakrát, ale na konci roku GTA bylo výrazně úspěšnější. Co je důvodem odložených premiér světových spektáklů jako Stranger Things, Duna 2 nebo Sněhurka? A ty se odložily letos a pak se odvysílaly? Ty jsou odloženy. Odloženy, jo? Jsou odloženy. Aha. I z produkčních důvodů měly být letos. A jo, já vím.
Nebo myslím. Tady napovídám. Rulečkáři mu kradli peníze. Tak. Ale mám to dobře. Jsem si to u něj ověřil, promiň. Ale já už jsem fakt to měl napsaný. My věříme, že Janek je čestný. On... Jsem, ne. Jako měl jsem už půlku napsanou, tak... Já jsem Jankovo gramarly tady. Jirka, jestli tě můžeme poprosit. Je to stávka scénáristů a mimochodem i některých herců. Stávka herců scénáristů. Je to stávka scénáristů a ty herce už jsem nestihl. Já ti budu věřit, že bys je tam měl a všem vám dám bod. Neměl bych je tam. Hele, a měl bych jenom scénáristy. Víme, co teda bylo. Já vím, že tam řešili peníze, ale řešili AI, ne? Řešili hodně AI a chtěli, aby vlastně scénáristi chtěli, aby se nepoužívala. A zároveň chtěli, aby se rozšířili takzvaný writer's room, což znamená, že když děláte nějakou show, nějaký pořad a jste na to třeba jenom 2-3, tak je to hodně, hodně jako hektický, takže se budou rozšiřovat třeba na 6-7 lidí. Takže víc lidí bude psát jeden pořad. Tento psal bohužel jenom jeden, takže proto to má takovou vlažnou zatím. Aby ti nezačal stávkovat, Honzo. U těch herců to bylo zajímavé, protože oni chtěli do těch kontraktů vyloženě mít jako klauzuli, že herec musí být živej člověk. Ano, a že se ani na pozadí nebudou používat úplně AI postavy. Wow. Jako kompars. To bylo moc zajímavý. Ale mi to přijde jako zvláštní z toho důvodu, že jako existuje ta varianta, že herec nebude živý člověk, víš? Jako... Jako třeba animovaný film, když to bude. Animáky končí. Ano. Už nikomu nebudou. V žádným případě nebudou. Našli loophole, jak zničit všechny animáky. Pixar propustil zaměstnance ten den. Tak. My tady máme teď otázkovou výhybku. Vydáváme se na předávání českých slavíků, ale ještě než tak učiníme, tak se vy můžete rozhodnout, jakou otázku dostanete. A bude to buď za A fashion, anebo za B překvapení. Fashion. Jak bych, no tak teď už je to jedno, tak fashion. Já jsem chtěl překvapení, ale... V tom případě půjdeme da fashion. Který český umělec si po promenádě na červeném koberci vysloužil přezdívku Harry Styles z Vyše? Snad se o tím nedotknu. Harry Styles z Vyše. Jo, asi tenhle spíš, no. Jo, jediný, který jsem věděl, že tam byl. Jo. No a to, že jsme stejně na tom zírku učili. Promiň, já vím, že já už to neopisuju, když už jsem to opsal. A jo. Richard Krajčo. Janku? Jan Bendík. Taky si myslím stejně. Byl to Richard Krajčo. Tuto přezdívku dostal teda v nelibě od nějaké módní policie, která mu zároveň dala 60% a doporučení, že líb by to vypadalo v Bordeaux. V Bordeaux barvě. Jo, já jsem myslel v Bordeaux, jako možná taky. Tady bych, teda jenom já bych chtěl dodat, že toho Bendíka jsem tam dal z toho důvodu, že to je jediný, kterýho jsem zaznamenal, protože on jenom posypal moukou a toho Krajče jsem viděl a přišlo mi, že vypadal dobře. Jo, vypadal dobře. Ale mi se líbí, jak jsi myslel, že kdyby byl v Bordeaux, jakože ten, že to vlastně bylo, vypadal byste lépe, kdybyste tady prostě nebyl. Kdybyste byl v Bordeaux. To je adekvátní. Ano. To je adekvátní. My se posuneme na další otázku. A můžu ještě, pardon? Ano. Podle mě je na tom skvělý, že z těch slavíků si pamatujeme jenom tyhle věci a nobody gives a fuck, kdo vyhrál toho slavíka, ne? Já jsem se na to ptal loni a nechtěl jsem to letos opakovat, protože myslím, že se tam nic moc extra nezměnilo. Vy víte, kdo vyhrál? Eva Farná. No, tak to zase je super, ale. Absolutního. To jsem jí přál. Jo, ne, tak to zase, pardon, tak to jsem se teď dotknul Evy Farný a to jako mad respect. Ale je pravda, že kdyby to přál někdo jiný, tak to vlastně... Ne, Eva Farná úplně. Miluji, tak příští rok s Evou Farnou bychom mohli dělat kvíz. To bylo hezké. To bych byl starstruck, bych tady seděl, že úplně prostě vyklepaný. Janek by jen koukal. Tak. No. Tak napište do komentářů, jestli jste ji taky měli rádi. Měli jste mě vůbec rádi, jasně, že jo. Já jsem chtěl se nějak dostat na tu písničku, jasně vůbec rád, ale nějak se mi to nepovedlo. Jasně, dobrý, ale zkusil. Já mám Evu taky furt rád. Na Color jsme byli a hrála tam, že ale měl jsi mě vůbec, jak budu mít, jako I love you. 67. ročník Eurovize se konal v britském Liverpoolu, vyhrála ho zpěvačka Loreen. Jakou zemi reprezentovala? Snažil jsem se vám to zjednodušit. Loreen. Neptám se na jméno té zpěvačky, ptám se pouze na zemi, kterou Loreen mým reprezentovala. Slovy, máš, prostě typuješ evropskou zemi, no. Ano, to je správně. Málem jsem si zapsal bod. Kája zůstává při zemi s Evropskou unií, já taky. Jirka začíná písmenem, který... Venezuela... Vatikán, co to píše? Jo, velká pro ně.
To bylo V, tak jsem si říkal, no opravdu. Vatikán. Janko, můžeš ti poprosit? Dánsko. Řecko. Británie. Bylo to... Pokud jste se právě teď připojili, hádejte, na co odpovídá. Bylo to Švédsko. No. Jenom bych chtěl doplnit tu zajímavost, že se jedná vlastně o první ženu, která vyhrála Eurovizi podruhé. Vážně? Mm-hmm. A zajímavé. Obecně vůbec druhý člověk, který to kdy vyhrál podruhé. Wow, to je zajímavé. Ale Eva Farná, kdyby se přihlásila, tak no. Tak bych věděl, z jaké země je. Například. No, to a? Česko nebo Polsko? Co bys napsal? To je docela důl. No, tak to jsi že právě teď si šlápnul kamaráde do takový pasti, že ani nevíš. To je docela pasti. Kde se narodila Eva Farná? A je větší hvězda tady nebo v Polsku? Já vlastně nevím. To se dozvíte v příštím kvíli. Zapomněte. Nebudeme teda napínat, Janku, chceš to... Ne. To já nevím. Ne, dobře, tak se koukneme, jak jsme na tom bodově. Po třetím kole je stav následující. Vede stále Kája, aha, má 14 bodů. Janku si v těsném závěsu 11 bodů. Jirko, tady budem potřeba, aby si trošku zabral. Máš aktuálně 5 bodů. Dobrý. Oho. Neboj. Oho. Není náhodou, Jirko, čas změnit strategii? Já myslím, že pozdě, abych začal pít kofeinu teďka. Takže tohle je mých 12 dní bez kofeinu na kole, která je tak nějak 5%. Ne, to je tak 5% toho, co jsem za normálních okolností do sebe dostal. Takže já to svádím na tohle. Receptory plný adenozinu. Proč nehrají receptore? Pak nevěřím, kolik dokáže použít cizích slov, kterým nerozumím v jedný větě. On tě je vysvětlí v příštím videu. Než se posuneme dál, já vím, Janku, že ty máš moc rád taky ty hluboký otázky, typu, co byl největší úspěch roku a tak. Takže se zeptám, Janku, co byl největší prusser roku 2023? Jako můj osobní? Ne, celosvětovej. Můžeš si vybrat tady, jestli chceš sdílet svůj, tak to je samozřejmě varianta. Nejsem absolutně schopen odpovědět na tuto otázku, nevím. Jirko, napadlo by tě, co bys ty tak vyhodnotil? Největší průser. Nevím. Přichází ta atraktivní pasáž ve vysílání, kde je minuta díla. Jako záleží asi na tom, prostě jak pro koho, no. Pro naše diváky tato minuta. Pojďme je to, dál. Je to krásný, evidentně jsme posunuli tuto laťku vysílání nízko, tak ji pojďme posunout i ještě o něco níž. Máme tady kategorii dno. To měl připravený na úplně cokoliv bychom řekli. Všimli jste si toho? Je mu vlastně jedno, co tady řekneš, ale jako jdeme na dno. To je další barvička. Další otázka je z kategorie dno. Nevím, jestli se nám Honzik snaží něco naznačit, nebo to byl náhodný výběr. Každopádně otázka zní takhle. Na sociálních sítích bylo letos veselo. Milovníci pozdních snídaní si mohli přečíst mnoho návodů, jak by se měli jako návštěvníci chovat. Jedna z cenných rad například říkala, že dítě by mělo být schopné jíst na takové úrovni, jak se v lepším podniku očekává. O jaký lepší podnik se jedná? To někdo napsal? To fakt byla ta, a to je z loňska nebo z letoška? To je letos, všechno je to letos. To mám pocit, že to je 100 let starý. Ježkovi Zaky to bylo nejlepší. To je, Miloš Čermák o tomhle tom říká, on to říká o Luďku Staňkovi, že Luděk Staněk je ten fukar listí. Vlastně nic neděláš. Ty jenom děláš bordel, pálíš benzín a foukáš to listí, který vlastně bys mohl nechat ležet, ono by schnělo, nebo jako schrneš nahromadě, to je jako bordel. Tak to byla přesně tato kauza, promiň. Takže já to tady vytahuju, já jsem taky fukar. A Luděk Staněk teďka dostal úplně zbloudilou kulku. Ne, to bylo myšleno dobře na Luďka Staňka, jako, to je, jako on to dělá rád, že jo, přece. Jo, takhle. Podle mě v této kauze on musel figurovat nejvíc, jo. Tak no. Takže Jirko? Já vůbec nevím, čeho se to týkalo, bohužel. Marty's Kitchen. Marty's Kitchen. Je to správná odpověď. O co šlo? Honzíku, připomeň aféru. No, majitel nějak... Pamatujete si. Majitel psal, aby mámy nebo obecně rodiče nevodili prostě děti do toho podniku, že se neumějí chovat. No. A tam vodí jenom děti, co se umějí chovat, nebo něco takového. Tak já bychom šli s Honzíkem kolem a tam byla podle mě cedulka. Platba pouze v hotovosti a to v té době se ještě nějak řešilo, jako který podniky berou hotovost nebo tohle. Já jsem říkal, to už by byla fakt ráno z milosti, kdyby někdo zveřejnil, že neberou karty. Ale to je trošku takový ten vibe jako čekárny u doktora. Jako neťukej na dveře, jak tam je vždycky karty. 5 papírů, že jo, různej. Nebereme karty a neobsluhujeme děti. Pardon. Pediatrie. Dětské zubař. Jestli to dobré karty, většinou nenosí děti u sebe, takže... To je pravda.
Letos došlo k největší ekologické katastrofě za dobu ruské invaze na Ukrajinu. Jak se jmenuje přehrada, kterou Rusové zničili? Krále, jak se jmenuje? Mě ta paměť teďka úplně dobrá, vypíná to, normálně. Já jsem to obsal tak od Káje, no, tak to už nemůžu. Já jsem se teda nepodíval. Mám si to, mám si to nějak zakryt? Ne, mě tam ty oči jenom sjeli. Já byl možná schopný ukázat na mapě, ale jak se jmenuje. Jsi musel být dobrý spolužák ve škole. Já jsem byl moc dobrý, no. Ale já jsem dělal venku úplně to samý jako spolužák. Protože vedle mě... nechával kamarády opisovat, ne? Ne, že já jsem byl ten, co většinou opisoval, kor na Gimplu. Na základce opisové ode mě, na Gimplu a od vostra. To je takový, už jsem si vzpomněl, no. Ano, nebo, když to vidíš. Už jsem si to přečet. Takže Janek je venku, Jirko. Já se taky nemůžu vzpomenout. Kája. Kachovská přehrada. Je to správně. Je tady z nějakého důvodu teda Kája byl loňský vítěz a opravdu teda zatím si pro tu korunu tvrdě jde. Je to Kachovská přehrada. Bez pitné vody se podle OSN ocitlo přes 1 000 000 lidí a dopady na životní prostředí se odhadují na 1,5 miliardy dolarů. Zakladatel firmy Changpeng Zhao přiznal praní špinavých peněz a končí v čele největší světové kryptoburzy. Jak se burza jmenuje? Já nekoukám se k tobě. Napětí v sále by se dalo krájet. Jsem doufal, že letos nebudou žádný krypto otázky, tak jsem se nepřipravoval. Nebo jako podíval jsem se na stav. Pamatuju. Já nevím, kam jsem tím mířil. Máme. Jirko, to už nevyloží. Já vůbec nevím. No. Poslední dvě vteřiny. Jirko, nic? Xixioxo bylo takový to český, co byl průšvih nějaký. Tam figuroval ten týpek z Twitteru, že jo? Jo, jo, ano. A Binance? Binance. Jo, byl to fakt, jo. Je to správně. Yes. Yes. Zakladatel firmy musí podle soudu teď zaplatit 50 milionů dolarů a firma jako taková musí zaplatit pokutu 4,3 miliardy dolarů za to, že umožňovali na své platformě praní špinavých peněz. To je zajímavý. A já jsem si do té doby myslel, že bitcoiny jsou nakupování rohlíků. Tam rozhodně nikdo peníze nepere. Podívejme se do Prahy. Jak dlouho vydržel noční zákaz vjezdu do centra? V hodinách? Nebo minutách? To je spouštěč na mě, tyjo. Tady to možná zvládneme i přepočítat. Jak dlouho vydržel noční zákaz vjezdu do centra? Takovouhle zkratku. Já nevím, jak moc je to... No. Tak, Jirko? Mám 24 hodin. Mám 20 hodin. Janku. Tak ten zákaz měl samozřejmě dodatkovou tabulku, která byla mimo dopravní obsluhy. Mám vyjmenovat všechno, co je dopravní obsluha? Tak začněme. Taxislužba, zásobování, pokud tam jedete zaparkovat, pokud jste tam rezidentem, pokud tam u někoho spíte a tak dále. To v nekonečně. Ten bonus se tady podříká, veď? Zároveň ten zákaz, teda byl, co tam máš napsáno, zákaz vjezdu na částečně. Už to ty lidi nudí, jasně. 23 hodin a stále si myslím, že platí, protože tam jsou jiný zákazy. No. Tak, já tě zklamu. Vydržel mnohem méně, bylo to 8 hodin, 480 minut, jak chtěl Jirka. A pro fajnšmekry bych jenom chtěl doplnit, že za tuhle dobu byste si nestihli dát ani trilogii Pána prstenů. A to do toho nepočítám režisérskou rozšířenou verzi. Která trvá asi 3 dny. Do německého Walsasenu se nedávno vydal influencer a český premiér Petr Fiala, kde natočil takzvané haul video. Nákup v Německu porovnával s nákupem v Chebu. U jakého produktu je dle jeho slov velmi významný rozdíl? Tak tohle to si pamatuju zrovna. Ze všech věcí. Nejlepší, jak prostě pořád do toho Honzi Tuny hustíme. Toč ty cenový rozdíly v Čechách a v Německu. Toč ty, až mu to vyfoukne prostě nějaký youtuber. A kdo by to byl, řekl, že to bude zrovna jako premiér. A ten nešvar jako premiérskýho youtuberování se hodně vymyká. A že se neponaučí, víc. Jako... Že to jako vidějí, že... Já myslím, že ta naše práce je tak neodolatelná, že prostě ani premiér nemůže prostě, víš. Myslíš, že i teď se dívá a říká si, ha, takže příště kvíz. Sednu si tam s ministrama a budeme, pane ministře, u kterého rozpočtu jste škrtl nejvíc peněz? Tyjo, kde jsme škrtli nějaký peníze? A budu ptát, no to bude zajímavý kvíz. A Honzík tam, ne, nebyly to 4 miliardy, byly to 3 miliardy. No. Tak Janku. Nutella. Nutella.
Tak já mě tím moc těší, že tady můžeme rozdat body všem, že sledujete pozorně aspoň toto české dění. Ale rozdílná kvalita materiálu je třeba i u toho premiéra, bych chtěl říct, mezi těma dvěma zeměmi. Rozdílná kvalita materiálu? No, jakože ten premiér tam je asi taky z jiného materiálu. Já bych chtěl jenom říct, a tohle je zásadně, já si myslím, že tahle kvíz by měl mít nějakou jako informativní hodnotu, že ty lidi si něco odnesou do budoucna, tak já jsem nedávno viděl AI předchozího premiéra. Za pana Babiše zrovna tam investoval něco do Binance, bylo to falešný video, fejkový. Já bych chtěl divákům a divačkám říct, jako jednoduše, jak poznáte, jestli se díváte na fake AI, tak to je, pokud Andrej Babiš mluví plynulou češtinou. Tam jako v tu chvíli víš, že to není on. Že já jsem tam slyšel a říkám, kokos, to je Babiš. A ty mluví docela dobře. Investoval jsem společně s celou a říkám, co není Babiš. Ty? Tak to je vodítko. Asi jsem nejsem první, kdo tenhle vtip říká, ale fakt to tak je. A Petr Fiala zase třeba AI Petr Fiala intonuje jako člověk, že jo? Nebo něco. Já ne, jako... Počkej, ale za chvilku začnou vznikat ty jazykové modely, které budou mluvit takhle. Umět i tu chybu, jako no. Vadu prostě. Že už to nepůjde poznat. No. Uvidíme. My se teď každopádně vedejme na dno Atlantského oceánu. Jak se jmenovala ponorka, která letos v červnu implodovala při turistické výpravě k Titaniku? Ale všimli jste si, že když jsem tam měl deep dive ocean něco, tak on říkal, Honzík, že ne, jo. Ale teď, jo, kdybyste viděli to v obočí, jak se zvedlo, člověče. Kdyby nebyl ženatý, tak vám řeknu, že dáte ale detail ještě jednou na to. To bylo něco podobného, ale... Tam by byl ten pík těch diváků, víš, jak je tam vždycky. Jak se jmenovala ponorka? Ano. Já vím. Já jsem je tak zmátl. Já jsem, tohle bylo celý připravený, dopředu. Já jsem je úplně, poslal jsem je, Kája, ten je úplně v háji. Kája, ten je úplně v háji. Ten tam píše seznam, co si přeje od Ježíška. No, tak ten je, to je. No, přeskočme, to je nestrapňujme, to přetočte normálně. Kájo? Já jsem napsal Deep Sea PlayStation Controller LLC, protože si vzpomínám, že tam byl ten PlayStation. Jirko? Jo. Myslím, že to byl Deep Throat. To je by the way ta nejhledanější věc na Wikipedii za letošní. A je to taky dobrý film. Janko? Titan. Správně. Yes. Yes. To hodně zmátl teda popravdě. No. U nás poslali úplně někam Batty Deep tady. Je, no. Ale... Dobrý. Vzpomeneme jenom, že na palubě teda bylo celkem 5 účastníků expedice. Měla 7 záložních systémů, které měly sloužit k návratu na hladinu, i kdyby lidi omdleli. A černá skřínka bohužel na palubě nebyla, takže reálně se nemusíme nikdy dozvědět, co tam přesně se odehrávalo v posledních minutách. My se teď pojďme posunout a řekneme si, jak se jmenuje takzvaný manažerský bumerang v čele firmy OpenAI? Ten člověk. Cože? Jak se jmenuje, ano, jak se jmenuje ten člověk, CEO. Oni ho teď odvolali. Proč tam píšeš manažerský bumerang, co to je za vtip? Protože byl ze své funkce odejít, následně byl přijat. A, jakože... Se vrací. Myslím. Se vzbouřili ti zaměstnanci. Mohli jsme jít odcházet přes vlasí, mohli jsme jít přes krále, ale šli jsme přes bumerang. No, asi dnes. Vlasí se vrací. Jo, jo, vlasí se vrací. Návrat krále. Vlastně, tenhle vtip je tak hluboko, jak ta ponorka, tyjo. Jak se jmenuje manažerský bumerang v čele firmy OpenAI? Já vím, jak vypadá. Už si vzpomínám, jak se jmenuje. Zkus nakreslit, budeme když tak hodnotit, ale velmi detailně. Kájo, jak jsi na tom? Ty máš? Nemáš? To není správná odpověď. Jirko? No, takhle, je to blízko, ale není to úplně ono. Jmenuje se Sam Altman. Sam Altman? Hned jak jsem Altman, to viděl u Jirky. Altman. V nepřehledné šarádě byl nejdřív odvolán, následně zaměstnán v Microsoftu a nakonec se vrátil do OpenAI. Tak, my než úplně opustíme kategorii dno, tak vám dám šanci získat ještě jeden bonusový bod. A to když se šáhnete na dno, respektive ze spoda vašich židlí, tak najdete každý jednu další otázku, která se týká vás osobně. Ježiš, to je jak Oprah. A vy ji přečtete. Já jsem auto! Vy ji přečtete a pouze ostatní dva hádají. A začneme, jestli můžeme, Kájou. Tak, kluci. Odpověď tam není, nemusíš to schovávat, ta je, doufám, u tebe. Kovyho zásnuby. V jakém městě na Kovyho vybalil jeho přítel Míra? Otázku vezmeš si mě. Ty jste zasnoubený? Promiň. V jakém městě? Ty nemáš přítelkyni?
Neodpovídej, Kájo. Šokr. Ještě neodpovídej hlavně. Nech naše... Máme odpovídáme. Ano. V jakém městě? V jakém městě, ano. Prčit, sakra. Hádáte tak pouze vy dva. Tak na tu byla jenom ruka, že jo? Vypadalo to trochu jak Brno. Bylo to trochu jak Brno? Tak Brno to nebylo v tom případě, to by ne. Nebylo to český město. Jo, moc už napovídáš, no. Ale bylo to v Evropě. Hlavní město je to mimo kontinent. Je to město hlavní. Počkej, nebylo to český město, jakože to nebylo v Čechách? Ne, mimo evropský kontinent, hlavní město mimo evropský kontinent nebylo v Čechách. Či to bylo v hlavním městě mimo Evropu? Ano. Já píšu Jižní Morava, to je úplně mimo. To nebylo v Mikulově? Tak dáme poslední tři vteřiny. Já vůbec nevím. Ale já zkusím co nejvíc nápověd. To hlavní město na E mimo evropský kontinent, ale no... Tady v diskuzi všichni vědí, takže děkujeme, sledujete Kovyho. Je to mělo asi 150 milionů lajků ta fotka, že jo? Ale je pravda, že tam není moc vidět, kde minutu. To je, no, to je pravda. Tam prostě... Taky vidět, jak mě sleduje, tak kluci. Já bych tady chtěl nahrát body. No, sobě. Edinburg to byl. Edinburg není hlavní město mimo Evropu? Je, mimo evropský kontinent. A mě napadlo napsat Edinburg. Jo, taky mě to... Mě to je jediný město. Ale dobře. Dal jsi... já se upřímně bojím těch dalších otázek. Jo, takže... Edinburgh krásný. Edinburgh krásný. A to je hezký, to... že jste, tam je to fakt hezký. Je to tam moc hezký a vypadá to trochu jak Brno. No, dneška uvolenu. Tak budeme pokračovat Janku. Janek, neboli já. Jsem byl letos jmenován Honorary Connoisseur Pilsner Urquell. Co tento titul znamená? 10? 9, 8, 7. Chcete ještě jednou přečíst ten titul? Honorary Connoisseur. Já bych chtěl jenom v této části říct, že to jsou všechno věci, které byly veřejné o našich účastnících. A tato část by měla právě trošku zkoumat, jak sami dávají pozor, i co se týče ano, tak ostatních. Ty čteš, mám to já tady zhodnotit? Čti, ano. Tak to, že jsem honorary connoisseur Pilsner Urquell, znamená, že mám free beer, neboli pivo zdarma, a nebo to znamená, že jsem Orlando Bloom Prazdrom. A já bych chtěl říct, že ani jedna není správně, za pivo si stále platím. A já popravdě moc nevím, co to znamená, ale můžu si tykat s Václavem Berkou a to je pro mě čest. A to, jak jsme měli uhodnout. A já fakt nevím, co to znamená. Ten příklad znamená znalec piva. Jo, tohle. To znamená znalec piva. To by jako znamenalo, co to znamená jako ten honorary connoisseur? No, co znamená ta funkce, ta role. Connoisseur, no jasně, znalec. Ale, jako, že ale když honorary se na tebe podívám, čestný, tak mě nenapadne jako znalec piva. Já když se na Janka podívám, tak mě napadne Orlando Bloom Prazdroje. To je první asociace, kterou mám. Na druhou stranu Orlando to přestal pít. Jo, to je pravda. Já zatím ne. No. Tak Jirka, jestli můžu poprosit tebe. Jirka letos vyhrál cenu Czech Social Awards. V jaké kategorii? Oni mají každý rok je pojmenovaný jinak, tak počkej. Fashion influencer? My jsme tam taky jednou vyhráli. Za fashion influencer. Kategorie nejhorší paměť. Já už to taky nepamatuju. To bude, no. One man show. Education. Jmenovalo se to Young Impact. Wow. To je fakt, že... Gratulujeme moc. Ale gratulujeme. Jinak teda gratulujeme. Já jsem vyhrál kdysi ve dvou kategoriích, které už neexistují. Máš k tomu... Tak flexi na mě tady ještě. Už vyhráváš ne, tuhle. Ale jenom, že mi zrušili tu kategorii, tak já ti přeju Young Impact. A tam byla jaká? Zrušej. Jo, zrušili kvůli tobě, jsi vyhrával furt, tak jo, to už nemá smysl. Tak omlouvám se, předpokládal jsem, že tady naberete víc bodů, takže... Hezky my se známe. Ale každopádně podíváme se, jak se na tom vedete. Tak teda gratuluju k zásnubám, gratuluju k ceně. Jo. Gratulujem. Díky kluci. Komisare. Zatím, Jirko... Teď je možná fakt ten moment, kdyby si měl zlomit tu strategii. Zvednout, jo. Je tam 6 bodů. Mm. Janku. Stříkni mu tam. Jsi na tom dobře. Dobře. Proto Koranu si možná letos dojdeš. 15 bodů. Nekyci. Kájo, vedeš. Suverénně zatím. 17 bodů.
No, suverénně ne teda. Musíme udržovat nějaké napětí. Jasně, chápu. Každopádně, než se přesuneme na tu úplně poslední kategorii, tak už jsme si řekli, že AI bylo letos takový docela téma. Já nevím, jak vy, já jsem teda letos neslyšel podcast, ve kterém by nebylo, tak jsem se zeptal AI, na co se mám zeptat. Takže i já jsem se zeptal AI, na co se mám zeptat. Ajajaj. A jelikož to bylo všechno strašná nuda, tak se ptá nebudu, ale spíš se zeptám teda vlastně na vaše zkušenosti s AI, jestli ji používáte a jestli v tom vidíte nějaký smysl. Kájo. Já používám aplikaci, která o sobě tvrdí, že používá AI na generování titulku, ale já nevím, jak moc to je pravda. A pak ještě vím, že Autopod, který ti snad je schopný rozstříhat podcast, ale to jsme ještě nepoužili. A občas něco napíšou ChatGPT, ale nějak jako moc aktivně. Jako... Já jsem se bál, že Autopod bude, jako, že si udělal ten řidičák, že prostě si sedne za volant a řekne, řiď, Autopode, jedeme. Rovně a pak doprava. Edinburgh. Tyjo, to bych nedělal. Zkusil bych to nejdřív Praha, Pardubice, jako, abych to vyzkoušel. No. Takže moc ne, v překladu moc ne. Moc ne. Jirko? Jo, já používám AI hodně ve střihu. To asi znáte, když stříháte videa, tak máte různý věci, jako je hloubková mapa, že vám to třeba oddělá pozadí od popředí a tak, toho záběru. Mm-hmm. A občas používám generativní AI pro obrázky v některých videích. Jedna série je tím docela známa, že tam mám jako historický témata doprovázený, takový ilustrační obrázky generovaný AI. To je moc hezký, to jsem u Jirky viděl a hrozně jsem mu to oceňoval, že říkám, to je konečně někdo využívá tu AI jinak, než že tam napíše svoje jméno a řekne, co o mě víš, a pak dá fotku na Facebook, a neví nic, jo, tak to je, pardon, nepoužívám to. Jo. Vůbec. Jako, že GPT je taková sranda, ale jinak to nepoužívám. Nahradí to tvoji práci? Mojí? Ano. Kdokoliv může nahradit moji práci, jako to si myslím, že fakt není takový problém chodit po Praze a říkat nějaký věci. Ne, to bylo myšlený v pozici toho Pilsner... Konosera? No, konosera. To taky asi. No, těžko říct, veď já nevím. Já myslím, že Janek je nenahraditelný. Já si to myslím taky. Kdybys neměl Mirio, měl bys ChatGPT. Já jsem nevěděl, kam tím pohledem míři, pomlouvám se. Pryč. Jdeme na poslední kategorii a to jsou známé tváře. Letos nás opustil herec Matthew Perry, který se do srdcí diváků zapsal nejvíce postavou Chandlera Muriel Binga v seriálu Přátelé. Ve stejném seriálu padla kvízová otázka, když Přátelé hráli obyt, která zajímá i nás. A to je, čím se Chandler živí? Na odpověď máte 3 sekundy. Martin to samozřejmě s těma 3 sekundama trošku přehnal, já vám dám i víc. Ale... Transponster. To tam řekne jedna z ona to tam křičí, Jennifer Aniston to křičí. Já jsem viděl tu novou verzi s tím v tom HBO, jako to je šílený. No. Zajímá nás, čím se Chandler živí? Tak vtím, já jsem scénu viděl třeba 10krát, jo? Transponster. Letos? That's not even a job! No, to je v té scéně, no, tohle. To tam... A to je super, jak to uváděli takhle ty lidi známí, jako. Známé mimochodem. Mikýř, tyjo. Že Mikýř použil i Chandlerovo prostřední jméno. To jsem, já jsem to taky chtěl zdůraznit. Ten Mikýř je opravdu, to je mazák, tyjo. Si to našel někde. By měl využít tady ten talent pro nějakou věc, třeba odhalování nějakých věcí, že jo. Dovedu si to představit, že třeba by to mohlo víru nějakou, že by lidé zničili. Jo, nějaký tyhle různý sekty a tak. My se pojďme zkusit vrátit k Matthew Perrymu. Máte? Numbers. Nemám. Jirka ještě zkouší dopisovat, dáme mu šanci. Zkouším, jestli nebyl účetní, ale vím, že nebyl. Ne. Chandler se věnoval statistické analýze a rekonfiguraci dat. A to tam někdo věděl z těch přátel? Ne. To oni nevěděli, ale na konci, když tu práci už jako končil, opouštěl, tak se na to Monika vzpomněla a řekla to. Jenom bych chtěl dodat, že já bych byl tolerantnější a uznal bych i Junior Copyright Assistant, protože to byl na konci v poslední sezóně, nebo už od 9. řady pro znalce. A jenom bych chtěl dodat, já jsem si tyto odpovědi nemusel googlit. Jako fakt? Ty brusle, ano. Jsi to fakt věděl? Já jsem, Jirka řekl, že viděl Přátelé nebo tu scénu 10krát, já ji viděl 10krát letos. A u nás to běží na pozadí pořád. Posuneme se teda dál. O kolik sledujících na Instagramu přišel Dominik Ferry od začátku soudu v květnu tohoto roku? Kolik lidí kliklo unfollow? Jsem se nedíval. Asi hodně, veď. Já vás samozřejmě potěším určitou tolerancí.
ale typování zatím necháme na vás. No, já jsem a teď přemýšlím, co mám dělat, aby to já to radši nic teda. V době pandemie to byl nejsledovanější český účet na Instagramu. Jak se na tom stojí dnes? Tak Janku. 250 tisíc. Taky mám. 350 tisíc. Není to ani v toleranci, je to 529 tisíc. Okay. 1 149 621. To mám vůbec já, to jo. Jakože kdyby... Takže nepřešli k tobě. Ne. Známý britský komik, Ricky Gervais letos vystoupil v rámci svého turné Armageddon také v České republice. Jaký artefakt koupil a schoval fanouškům v Praze? To jsou strašně dobrý otázky. To strašně dobrý. Ta holka, která tu věc našla, tak já dokonce vím, kde ji našla. A dokonce mě na Twitteru sleduje. Jo, počkej, nebyl to, že to byl. Ne, nebyl to, co si myslíš, to nebylo. Ne. Janek zkouší možná taktizovat, uvidíme, zjistíme. Jirko? Dám ti možnost opravit se, Jirko. Byl to krtek? Janku? Byl... Nebyl to ani krtek, byl to krteček. Počkej, ale krteček, byl to krteček? Není krteček. Byl to krteček. A je krteček nebo krtek? Krtek. Tohle se budete muset dávat. No, já jim to uznám samozřejmě. Dobře. A město ne? Já bych taky tak přesně nebyl. Krtek a kalotky? Není krteček. A Janku, tak dodej prosím aspoň fun fact, kam ho schoval. Bylo to na Mariánský sloup ho dal, ne? Ne. Nebylo to? Ne. Tak nekecej. Podle mě ho dal tam někde v Týnský. Jo, no dobře. Ano, správně. Mě bylo hodně líto, že jsem si to nevšiml dřív a nešel jsem to najít. Dělá protože to... by si lidi vůbec nemysleli, že to je potom koupený. Ricky Gervais to schoval a kovy to našel. Tenhle člověk. Můžeme jenom doplnit, že to dělá v každém městě, kde má vystoupení, vždycky najde nějakou lokální věc, podepíše, schová na Twitter a nechá lidi hledat. Já si myslel, že všude to dělá s krtečkem, to by bylo. Který z letošních účastníků získal plný počet bodů a potlesk od poroty ve stoje za tanec Paso Doble? Tady vidíme, že Kovimu se okamžitě zablízkla očička, protože přece jen je to jeho parketa. Wow, nice. Jsem si proto došel. Aha. Ale tady to... No, pojďme. No. Všichni připraveni. Tak, Janku? Já samozřejmě sleduju pravidelně Stardance, jsem nejen velkým fanouškem, ale nejen tanečníků a hvězd. A jasně, a já samozřejmě i vím, jak se ty účastníci jmenujou. Například vím, že i Eva Samková, už se nemenuje Samková, ale Adamčíková. Ale nevím, jak se jmenuje její partner. Nicméně byla to Eva Adamčíková. Tak já zas pro jistotu nevím, jak se jmenuje Eva, nebo vím, ale nevzpomněl jsem si Eva Samková a Jakub Mazůch, její taneční partner. Jirko, Stardance, skvělý pořád, doporučujem ke sledování. Je to nic? Já bohužel se nedívám, no. Aha, dobře. Máte samozřejmě oba pravdu. Janku, správně jsme se ptali přesně hlavně na Evu. Jasně. Ale Jakub je důležitou součástí, takže Kovy, byť malý bodíček navíc, ale u nás je to takový bonus, máš to tam. My ještě chvilku zůstaneme u člověčinky. Vzorem pravé lásky a budování kvalitních vztahů jsou pro mladé Čechy a Slováky zajisté obyvatelé Love Islandu, účastníci této populární reality show. Jak se jmenuje vítězný pár letošního ročníku? Já bych chtěl říct, zvažte, jestli znáte odpověď na tuto otázku, jestli to chcete jako přiznat. Jo? Dobře, Kájo, ten jde all in. Kamaráde. Já chci nějaký body, abych to udělal, ale nemůžu. To je ústav. A nevím, jestli si to vymyslel nebo ne. Kája, málo se to ví, je zván každý rok, aby se účastnil Love Islandu. Já tam každý rok jsem, ale mě vystříhají. Jsem dostatečně atraktivní. Bohužel. Jirko? Já vůbec nevím. Kájo? Myslím si, že kdyby ta otázka byla, jmenujte jak. Já mám Elvíra a Matouš. Podle mě to neexistují ty lidi. Aha, dobře. Přemná odpověď je Chris a Majka. Chris a Majka? Ano, je to Majka. Podle Majka. Blesku. Tradiční česká. Podle Blesku je to pohádkový pár. Snažil jsem se k tomu vygooglit víc, ke každý otázce jsem něco měl, ale tady jsem se i já ztratil a nebyl jsem schopný se přiznám přesto dostat dál. Chris a Majka, Love Island, krásný. Jak se jmenuje zpěvák kapely Indoor Garden Party, která vystoupila letos v létě vůbec poprvé v České republice v Karlových Varech? Ha ha.
Zatímco tady ve studiu je hrobové ticho, já slyším, jak v režii za námi se kluci baví a pravděpodobně hádají. Já bych tímto klukům chtěl moc poděkovat, že nám tento livestream připravili. Jsme ve studiu Fame Play TV Live, takže doufám, že jsem řekl správně, kluci, díky strašně, že nám s tím pomáháte, stejně jako loni, a díky, že jste nám dali azyl v tomhle krásném studiu. Děkujeme Fame Play TV Live. Děkujeme Fame Team. Teď už jsme trošku Fame Play. Life. Ano. Takže jak se jmenuje zpěvák kapely Indoor Garden Party? Janku? Russell Crowe. Russell Crowe, aniž bych tušil, jako jestli je to správně napsaný. A napsal Chris a vůbec to není tím, že to jméno říkal předtím. Chris a Majka. Jméno, který si jsem schopný vybavit. Je to Russell Crowe? Fakt jo. Ano. Fakt, hraje to zajímavé. Mm. A tam bych jenom proto tam byl? Ta zajímavost byla, kdy Russell Crowe si tam přišel převzít cenu za celoživotní dílo a ve velkém sále řekl: no jo, jako abyste viděli, já jsem sem hlavně přišel zahrát ten koncert, já jsem tady spíš tak jako náhodou, jo. Je to tak, nebo ne? Bylo to takový zvláštní, že jo? Bylo to to, no. A do toho tam chodil Michael Fassbender po červeném koberci, který ho nikdo nepoznal prostě. No, takový prostě byl doprovodem. Oba jste byli ve Varech? Je to asi znát, že jo? Jirko? Já jsem nebyl ve Varech, nikdo nepozval. My tě zvem. Přijeď. Tak. U těch světových celebrit ještě chvíli zůstaneme. Která celebrita v letošním roce údajně nejvíc znečistila planetu? Vím náhodou, byl. Velmi aktuální. Celebrita, jo. Která celebrita? No, teď je otázka, jo, jestli... Kdo je... Chápu, kam míříš. Jasně, chápu. Já chápu, kam ty míříš. Já si po druhý nabíhám na vidle tady. Máš 17 bodů. Wow, a... Kája má 21 bodů, takže teďkon... Kája má odpověď správně, bych chtěl... Ty se rozhodně neměl chybovat, pokud chceš tuto soutěž vyhrát. Chci, počkej, tak já si napíšu dvě varianty, jo. A ta druhá se... Jo, takhle se mi už vím. Já to vím úplně náhodou, mě ta zpráva nějak neminula. Kájo. Richard Krajč. Janku. Taylor Swift. A nebo Elon Musk, jestli ho považujem za... Chápu, že myslel jsem si, že proto se ptáš. Jirko? Taylor Swift. Je to Taylor Swift? Taky Janek, Taylor Swift? Janek nezapochyboval. Yes! A nebo je to Janek, který se svýma, yes, se svýma papírovýma ubrouskama, kterýma chtěl čistit tu... Než jsme ho přesvědčili. Ano. A znečišťovatel. Její odpad, tam zajímavost, odpovídá roční spotřebě 17 domácností. A tuto... amerických, neboli třeba středočeského kraje, když to převedete na české jednotky. Tohle smutný prevencí obhájila už po několikáté a teď jsou na vině prej údajně lety za jejím novým přítelem. Aha. Tak to bylo trošku drbárna. To by bylo opravdu hezký přirovnání. Víš, jak vždycky máš ty, co se měří jako hřiště a kolik aut si může koupit, tak prostě americká jedna domácnost má spotřebu jako Zlínský kraj. Je pravda, že český média by to určitě přepočítali nějakým způsobem na Václavský náměstí. To by muselo, přesně. Taylor Swift letos spotřebovala tolik jako benzínu ve svém jetu, jako všichni pražský taxikáři dohromady. A tam by byl, on by tam se říkal, to není možný. Tam se tak snažil. V letošním roce nás opustil významný český spisovatel Milan Kundera. V jakém jazyce ale autor tvořil? Tady vypadá, že jsme trefili. Napětí je velké a bodový rozsah je opravdu... Janku? Francouzština? Francouzské jazyk. Všichni správně. Já jsem napsal tady jenom Fran, ale bylo to jasný, ne? To mohla být Fran Lebovec taky. Před námi je úplně poslední otázka tak, počkej, dnešního večera. Bonusová. A chceme vědět, jak jsme na tom s Kájou s bodama, nebo to radši nechceme Káju vědět? Nebo ty to chceš vědět, nebo já to nechci vědět? No, udělal já to vědět nepotřebuji. Tu kameru prosím jenom na nás, je to v pohodě. Nechám vás rozhodnout a samozřejmě pokud tady chcete zkoušet nějaký gamble, vše je dovoleno. To vědět. Tak chceme to vědět. A je za víc bodů nebo je standard? Můžete se domluvit, že poslední otázka bude za víc bodů. A to může hrát Jirka v tom případě. Může. Aby to bylo napínavý. Dáme, to by muselo být třeba za 15. Tak dáme za 6. Já nevím, kolik máš, Jirko. Dobře. Může mít za 6. Nebo řekni si, Jirko, za 6. Může být i za 6 a Jirka vás asi neohrozí. tak to už je. Jirko, řekni, za kolik chceš. A zase říkej 50.
O kolik jsem pozadu? Tak jí dáme za 8. Ne, dobře, dobře, tak nebudem říkat nic. Hele, necháme to na tobě, ty jsi tady šéf. Tak jo, no, tak to necháme to na tobě, to je dobrý nápad. Nebo zapni Veselovský, ať nám to řekne. V tom případě jedeme dál. Za otázku za 3 body, která by opravdu mohla být rozhodující v tomto případě. Pro 2 účastníky. A dost. Jinak bychom to fakt museli vyhypit jako do 15 a to mi přijde takový zas tak cená. Když nech bejt, on to pochopil, že takhle pozadu. Dámy a pánové, finální otázka kvízu roku 2023. Bez pocenit. Budeš na černo pozor. Kdo je Antonie Ramba? What? To zná to jméno. Možná, jestli to bude za 15, Jirka říká, že zná to jméno. Ano, je to jméno, které velmi nedávno proběhlo v českých médiích. Ne. Kdo je to Antonie Ramba? Já to jméno 100% znám. Ne. Ty to víš? Je to typ, ale... Je to typ, jo. Ale... Napětí v sále, diváci, vám nejsme schopni zprostředkovat. To by se dalo krájet. Teď je ten finální večer. Já... V komentářích vědí dneska. Kája teď udělal něco mezi jako... Je to opravdu rozhodující moment. Tato otázka může rozhodnout o vítězi koruny, která leží celý večer na stole. Janku, jaká je tvá odpověď? Sestra máma Terezy Ramba. Já mám spíš dcera Terezy Ramba. Jirko? Já už jsem se rozhodl, že se o to nebudu ani pokoušet. Dámy a pánové, ani jedna z otázek z odpovědí není správně. Kdy? Aha. Je to bývalá Vémolova tygřice, kterou zápasní Křesníkovi vzali, protože úřadům předložil falešné dokumenty o původu rodičů. My se obazkovým omlouváme. Velmi, pokud nebyla inspirací panu Vémolovi. Dámy a pánové, toto byla finální otázka našeho večera. A vy si srovnejte, pokud máte víc bodů než naši soutěžící. My už samozřejmě u televizních obrazovek doma víte, kdo je vítězem kvízu roku 2023. S 8 body to není Jirka, který vysvětluje věci. Děkujeme ale Jirko za účast. V režii netleskej. Rozhodující finální souboj nevyhrál Janek. Vítězem kvízu roku 2023 se opět stává Kovy. Hezky, Kájo. Děkuji. Celkem děkuji. 22 bodů. 22, Jirko, pojď ho korunovat. Jestli vás můžu, pánové, poprosit, že byste Kovymu nasadili korunu. Kájo, strašně moc gratulujem. Janku, bylo to těsný, 20 bodů. Snažil jsem se ti pomoct. Pohodě. Kájo. Jsi vítěz, děkujem. Evidentně tvá strategie z loňska opět zafungovala. Já jsem byl inspirován Karlem v Británii, tak nevím, kolik je to. Gotem, že budeš Karlem, vydávat pořád. Nebo že odejdu. Ne. Já bych chtěl poděkovat za krásné otázky a pro cvičení paměti a jsem překvapený, že jsem se na něco vzpomněl teda vůbec. Janko. Jak hodnotíš celkový večer? Bylo to skvělé, děkujeme hlavně tobě, Honzíku, že jsi to zorganizoval. Klukům do režie jste nejlepší, díky, borci. A Jirko, to by teda taky trošku... Děkuju. Ne, ale hlavně jsem chtěl poděkovat vám, že jste na nás koukali a jestli jste hráli s náma, tak napište své výsledky. Ano, bylo to úžasný. Já vám děkuju moc za to, že jsem tady s váma mohl bejt, i když můj výkon podle mě neodpovídá mým standardům. Mým standardům? Očekával bych od sebe více. To znělo jak nějaká ale tisková zpráva. Ne. To jsem moc rád. Odstupujícího ministra? Ne, já jen chci říct, že toto ocenění nereflektuje kvalitu tvorby za tento rok. A kluci si rozhodně za to všichni zasloužejí taky korunu, protože je vždycky radost vás sledovat, co děláte. Opláceli jsme se tady všichni po zádech. Ano. Děkujeme vám, diváci. Děkujeme, že jste se koukali. Pokud vás to bavilo i letos, dejte nám to vědět v komentářích, abychom věděli, jestli máme připravovat příští ročník. A já se budu těšit. Vám strašně moc děkuju a mějte se krásně. Díky moc, ahoj. Děkujem moc, díky. Já děkuji vám. Gratulace. Gratuluju. Poslední, děkuju. Hele, já to byl loni. Pojďme příště zabijeme Káju nějak.
Honzíku, děkujeme. Vlastně.